Já mám rád červenou. Načti se. Tak. Ovečka nám neodstartovala. Vítám tě v naší garáži. To je jedno. Tlačit, to je jasný, že ze všeho nejdůležitější je řidič. Ale kterého vybrat? Tady ten. Budu to já. Ne, moji vrtulku tam opravdu dát nemůžeme. Ha, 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 moc vtipné. Tak. Nastavíme zase to auto. S tímto podvozkem projedeme i marmeládovým přelivem. Tak. Víte, že existuje přes miliardu odstínů barev a tónů? To by se nám ten výběr asi dost protáhl. Hrad. Převez ze zásobníku do sběrače všechny jahody dřív, než ti dojde čas. Výuková trať dáme. Dělej, ale. Dělej. Nedělej, ale. Ty ne. Jdeme zpátky. Tak. Ne. Měl jsem vzít ten čas. Teď jdeme zpátky do zásobníku. Tak. Tak. Takhle. Jo, vyhrál jsem. A to by bylo pro tohle video všechno, já se s vámi loučím, za chvilku bude hned další díl, takže zatím čau.